jsem se tak dobře vyspal, ale proč se mi zdálo o jednorožcích? To byla úplná noční můra. Myslím, že jsem spal docela dlouho. A jak to, že je tady takový ticho? To ještě nikdo není z hůru? Dobrý ráno! No, Emma byla vždycky z hůru tady v tu dobu, ne? To je divný. No, ale prostě už budu vstávat. A ne! To nemůže být pravda! Rychle, stávejte všichni, já musím do školky! Já jsem zaspal! To snad není možný, dneska je první den školy! Já musím rychle do školky, stávejte všichni, halo! Emo, stávej, já musím do školky! No, ale ty nemusíš stávat. Tak, všechno v klidu, kde je mamka a taťka? Mami, tati, stávejte! No, to je teda skvělý vyspáči! Já musím do školky, vstávejte rychle, mami, tati! Juliane, teď ještě neruš, my chceme ještě spát. To není možný, proč mě nikdo nevzbudil a proč nikdo není zhůru, rychle stávejte. Tak, rychle se osprchuju, už jsem se 2 týdny nesprchoval a pak už poběžím do školky. To je ale ledárna, musím to nejdřív nastavit na teplou. Tak, teď se osuším a pak už rychle do školky. Já mám takový zpoždění a ještě první den po prázdninách. Brigita bude určitě strašně nadávat. To je teda skvělý, ani svačinu nemám. No, to je jasný, když se mamka vyspává, tak nemám svačinu. No, ale musím si pospíšit. Dobrý, tak se teda vyspávajte, ale já už jdu do školky. Tak já už jdu, čau. Hanka taky ještě spí? Hanko, ty taky spíš? Vždyť zaspíš do školy, ty to teda pěkně schytáš. Už takhle máš poslední době problémy, ale to dostaneš pěknou poznámku, ale tak si teda vyspi, no, když chceš. Jak je to možný? Jak to, že nikdo nestává? Vždyť je už po prázdninách a teď už zase všechno začne. No, musím si udělat něco sám na jídlo. A nebo, no, tady ještě ta pizza ze včerejška. No, všechno jsme to nesnědli. Tak si můžu vzít tu pizzu sebou. Tak a teď už teda rychle. A to bude určitě obsazený v tom bazénku s míčkama. Dobrý ráno, kde jste všichni? Kde jsou všichni? No já doufám, že nešli někam na výlet nebo tak. Kde jsou všichni? Kýro, Sáro, kde je paní učitelka? Nebo že bych tady byl moc brzy? Dobré ráno, mladý muži. Co pak tu děláš takhle po ránu? To je milý to, já jsem, mám trochu zpoždění, ale kdo jsi ty? Zase tu máme nějakého novýho učitele. Co prosím? Nový učitel? Ne, ne. Já jsem řemeslník. Co řemeslník? Ale já nechci být řemeslník, vy tu budete dneska přednášet nějaký referát o tom, co děláte. Mladý muži, já vůbec nevím, co tu vyprávíš, ale říkám si, proč jsi tu jako jediné dítě, vždyť jsou ještě prázdniny. Co? My máme ještě pořád prázdniny? Já jsem myslel, že už dneska bude školka, proč mi to nikdo neřekl? No, já nevím, ale já jsem si tedy celkem jistý, že máte ještě prázdniny a že tu tedy můžu pracovat, když tu dneska nebudou žádné děti, proto jsem tu dneska já. A to je pravda. Ona říkala ne po 1. lednu, ale po 1. lednovém týdnu. Je, ale tak aspoň si tu můžu na chvilku lehnout do toho bazénku. Jsem trochu unavený, tak se ještě trochu prospím. No to je mi tedy líto, ale tady si nemůžeš takhle natáhnout. Haló? Mladý muži, no co si s ním teď počnu?